Takže zdar lidi, zdraví vás Jenkis a vítám vás u dalšího dílu Saint Row. Takže jo. Máme si garážku. Vezmeme si našeho torčáka. Dáme si nějakou tu misičku. Oh. Co je, co ani neprojedu? Asi ne. All right, who's first? Picking up a girl named Kenzie Kensington. Ha, tady se projedu. Lodičko si. Jo, to je skoro GTAčko, ty vole. Vrtulníky, lodě, tady je všechno. Don't start hating because we're getting a new girl. Ale to má taky rádio. I'm not saying, I'm just saying. I'm not jealous. Máme karvanásku, jedem. That's all on you, girl? Oh my god. Flirt later. Why was Kenzie booted? Ola didn't give me all the details, but he made it sound like Kenzie was about to out the syndicate, so the Decker set her up for a fall. Oh, I hope she's worth the hassle. Only one way to find out. You gotta get on that barge. Alright, then. Ale nepokyl ten. Tady bych je zkusil přejet. Tady bripnu. Tady zmrdí. Co to bylo? Tak buguje, co to je? Tyjo, to se netrefím ani kdybych chtěl. No, zrobeme na to. Uděláme to jináč. Tady si dáme jumpíčka. Počkat, ještě jednou to zkusíme. A dáme jakýsi rekord v jumpu. Tak pojď. Teď, pojď, dáme rekord. To nebyl rekord? Nevadí. Tak jedeme sem. Konečná vystupovat. Co prdele? Seriously, Neo Cyberpunk fashion was so 3 years ago. What? Yeah, focus on finding the Fed. Son of a bitch. Srsato. Kurva. V takové blízkosti nemůžu se trefit. Prachy. Ty pičo, tady je. Mám 17 táčů, pěkný. Au. Kurva, jdeme tady nahoru. Kenzie Kensington? Yep. You don't seem that excited about being rescued. I'm waiting to see if you were sent to kill me. Girl's pragmatic. I like. My jsme dobrý, jo? My spolupracujeme s FBI, jo? You know some people who hate syndicate as much as we do. Co to mělo volant na skle? Co to bylo za pičovinu? Well, the DeWinters are keeping Zeke. Dobrý, nepotřebujeme. To už je hotový? Ne, ne. A ještě ne. Jedem. A zase tady ta tvoje gejkára. Sorry, rozbil jsem tě okýnko. Kurva, ty si přiladí rádio na otravu. Karvanás, jedem.
You ever been to one of these clubs? I look like I go to one of those clubs. I was just saying, you know, powerful guy, stressful job. Stop talking. That's what I thought. Shut up. Excuse me, sir. Jag tycker att jag hur vi är när jag kommer att röda sig. Åh, är du här? Kom och köra dig! No comment. Jane Valderrama. Catcher weeknights at 5 and 11. Oh, on Channel 6 News. MND. Så det bello. How the hell are we supposed to find this guy? Sen vi ska bello på något av stjälo. Someone's gotta know where they're keeping our boy. Ty za frajery toto, počkej vole, ještě si chci prolínout, ne ty smrde. Co to je kurva? Kam máme jít? Jo, tady. A co tady, sámhle? Jaký problémy tady? Oh, yes! Oh, you gotta be kidding me. The manager's upstairs, he ain't no... Just take me. I've been bad. Watch it! Co jsme si pokecali? Co se děje tady, vole? Tady kalej bez muzičky. Taky dobrý. Tak si jdeme pokecat tady. Nebo tady. Oh, jiný sadomaso salonek. Co to je kurva? Ty vole. To piči vole, jo, lol. Ty vole, to mě poser. Jsou mašiny, vypadní. Hey. Tady lížeš boty, ty hajzle. You the manager? I don't know anything. I'm just here for a bachelor party. Vypadní. I can't get enough of the whip. Tady. Ty pičo. To jsem nečekal. I always win. Ten, to byl headshot. Počkej vole, než se ti budu věnovat, tak si tady seberu brachy. Where's Zemos? If I say anything, the De Winter sisters will cut me off. If you don't say anything, something else is getting cut off. He's in the pony barn. Vypadni vole, ty pičo. Máš se mnou problém, tak na heda. Jak se vyřešil. Pojď, ne? Máš problém? Pojď! Co to je? Nějaký upgrade. Remind me to get some hand sanitizer after this. Don't worry, we'll get a box of that shit. Goodbye, Saint. Ty jo, ona žije. Co je? Ten tady se takhle švihnul a ty žiješ? I'm impressed! How we gonna find Zemos? Look for the cat. Ah, ukázky nepotřebujeme. To je kurva. What the fuck, to je? Can't this guy go any faster? I don't think it works that way. Co to je? Kurva, jak se je? Dostává, Harry, a budu, že
Oh, ça s'appelle. Sorry about making you. Tu? C'est un type qui. His name is Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy. Well, until Angel went crazy or Killbane went crazy? I should probably look into that. The point is, Angel needs Killbane more than you do. He should be willing to help. Where do I find him? That's the tricky part. The luchadors are attacking him at the gym right now. You should probably hurry before he gets killed. Why didn't you start with that? You ask too many questions. Hurry up, you're on the clock. Tu vas le faire passer. Thanks, player. I appreciate you busting me out. Ih, vole, tu ta zakarla gota, vole, zpěváčka, vole. Come on, Z. We got a rescue to mount. Don't say mount. I take it saddle up is out too. If you didn't just bust me out, I'd be walking the other way. It's the blood pumping to my loins. Jedem, se jdem na ně. Pořešeno. Tady, vole, jedem. Tady, jedem, vole. The skyline of Steelport has been forever changed with the construction of one of downtown's largest skyscrapers. As if a piece of a puzzle was gone missing, sucked up in the vacuum of destruction, this towering building was destroyed by what police are saying was a large bomb. The blast originated from the loading dock of the massive structure, suggesting a delivery gone horribly wrong. Police are beginning the effort to sort through the evidence. Ještě po nás budou benga, sir, na to, ještě po nás budou benga. Kata, já jsem se chtěl podívat, vole. Jo, máme nějaký těšeně tady. Brem. This is Jane Valderrama. With your Steelport Skyline update. This week on Nightblade, the Nightblader torn as Nightblade vows to seek out and kill Mr. X. A že tady není žádný provoz? Jestli to je tím, že pozdě v noci a všichni chrápou? Jako jede se mnohem líp, no, ale zas na druhou stranu... Ty vole, co děláš? Zas na druhou stranu to město působí tak jakoby sterilně, prostě takový nudný. Tyvole, jinej drifter. Josh Burke stars as Nightblade, the season 1 marathon continues this fall, only on channel 12. Dara žobu ospěváku. Rocking out to the blood 106.66. Co to je? Gelin like Megalin, nevím co to je, co mi to dalo. Za muzičku. A už tam nechám. Co to je? Drej, vole. Ty pičo, to je jiný fitnessák, vole, mě ružené normálně. Ty vole, ubírá jak kripl. Ty pičo, vole, mě sundá, vole, dělej. Třeba se dohýltit, vole. A už se zde po mně, vole. To je kunda, vole. Kde mám zpěváčka, vole, do píči, vole. Teď mě vůbec nepomáhá, vole, jaký skurvený zpěváček, vole. Dobrá, už tady mám nějaký jiný týpky aspoň. Ty vole, zase jde po mně, vole. Kurva, tak ho kýr, vole. No do piči, vole. Kurva!
Peršubu, vole, a Kýlho taky, vole, nic neděláš, vole. Tady nejseš superstar, ty zmrde, vole. Pičo. Kurva, vole, už na to vyser, ty buzno. Hurá, vole. Some people just can't fight. How you holding up, Z? We should never go home and change, brother. What I got on ain't exactly... Hubodrž, vole! Vůbec nepomohl, jsi zmrde. Nice of you to show up, Oleg. Protože nemám žádný život vidět. I'm not too late to the party, am I? Protože nemám vidět žádný hilt. Ty vole! To je náš? Tak pojď. Hedík. To je tady nějaký vykýlení. Ty vole, co je? Don't worry. Dobře, ty seš náš, jo? Let's head inside and find Angel. Nepotřebujem. Leave this imposter. Kde tady si zahra na matu? Najde. Oh. Dej mu, vole! Já ti helpu! Vůbec mu tady neubírá. Just an abomination. Ty pičo, dobře jim dávám. Ty vole, heal. Piči, heal. Co se děje? Musím se dohealtit. I'll take care of this. To je náš. Vypadni, už tě nepotřebuji, jsem pak pomalej, jak idiot. Co se děje? Ty vole, boss! Zraj! Ty pičo, kam tady mám zdrhat, vole? S tím tady budu vyjebávat takhle, vole. Kterou nenapad, vole, jakhle ho jebu. Té. Mám našel dolů. Piče, ale bych mu to neubíral. Vy mu taky ubírejte, vy zmrdí. Dram. To je inteligent, vole. Dobře. Jak seš velký, jak máš mini mozeček, ty kriple. Ještě pojď. Ukaž mi tu palici. Buzíčku, pojď. Do prdele, tak jim můžeš dostat. Tak a máš to, ty jsi byl easy hochu, tady se zdal dobře pojedbat. Still got it. Little busy here, I'm getting to it. Ještě si vymeme toto. Ty pičo, hele, zase další bossové, vole, ještě že mám tenhle gun. Už jdu hoši, jdu vám pomoct.
To je zmrtvola. Tyhle další. Co je, vole? Teď dostával do hlavy jak svině, vole, buzerant. Kurva, to zase budu dělat celý znova. Ne! Kurva, tak ještě jednou a líp. Ty pičo, už jde jak zmrt. Ne, pořešit rychlejc. Žádný sraní s váma. To je, kolik má života, vole. Ty vole, ještě jde. Takže tady ten boss. Kde je ten boss? Do prdele, kde je, vole? Musím ho za svoje batary. Dám mu granát. Tě pičo, kdež má teď takovou bránu? Jdeš nebo nejdeš? Tak. O, pojď. Co je? Teď si vemu ten jeho super minigun. Do prdele. Půjdu se tady schovat a počkám si na tamhle ty bossy. Jeden je v piči. Druhý je v piči. Yes, tak na podruhý, ale dal jsem to. Well, ladies and... No, vysracené ukázečky. A ty prachy. O, dobrý. Co to znamená, jako, že jsem ten jeho... Co to všechno je? Penetrátor, já už mám penetrátor, teď mám jeho... Teď mám to jeho bydleníčko a mám penetrátor. Počkej, jo. Počkej, takže já už můžu... Počkej. Podíváme, dám si garáž. Vezmu si torče. Budem se podívat někam do obchodu se zbraněma. Kde je nejbližší obchod se zbraněma? Tady. Jedem tam. Fetishes are left in the bedroom. Co to je? Citizens here in the city are exposed to the darker side of the equestrian world. To byla K12. Tam víc kice než hrajou, ty vole. A jen se hrajou. Bacha, jedu. Ty král. Ale tady to. Co děláš?
celkom... toto. Takový penetrátor. To nejde? Jak to nejde? Mám dát tohle. Sakra. Proč to je červený? Chápu. Já si chci ten penetrátor, jak ho mám dát? Baseball equip. Jak si mám dát tohle? Co se za pičovinu, jak to mám dělat? Nechci baseballku, chci ten penetrátor, jak ho tam nastavím? Tak. Yes! Ha, kurva, ne. Ha, ha. Jo, se prdil. Ha. Hej, kámo. Chceš se penetrátorem? Podrž se, tak na. Kurva. Hele, benga. Viděli to Benga. Ty po mě jdeš? Tak a ty zmrde, penetrátorem dostaneš. Ti to málo? Jak ti to málo? Serveřu penetrátorem, ty hajzle. Ještě tu tvojí káru. Ty potuním penetrátorem. Jak se ti to líbí? Ty král. Co to bylo? To je silný penetrátor. Ty vole, už to úplně dvoje venka. No jo, takže jo lidi, já bych se tady ukončil a uvidíme se u dalšího dílu. Dejte se, čau.